Klax je logická hra, která vznikla na mnoho platform a já si ji zahraju teďka z PC Engineu. Kredity 3 mi to dalo, jo, do začátku, nebo co? A to vypadá hodně jednoduše. To bude asi vypadat hůř, než jsem myslel. Z roku 90. Jak hrát? To vím, jak hrát. Nevím teda, kolik mi to dá bodů, ale dobře. Vybereme si vlnu. 1, 6, 11. Žádnej bonus 100 000, 200 000. Takže 3 schození za život. Tak teď mi to ještě jednou řekne, jak mám hrát. Mám to schazovat, takže jsou 4 stejně nad sebou. Když jsou 3 vedle sebe, to je 1000 bodů. Když jsou 3 šikmo. A budu rád, když chvíli budu žít, protože tohle nebude úplně hra pro mě. Takže já tady mám žlutou, můžu si někam hodit. Tak já si hodím třeba sem. Jak se hází takhle tlačítkem, tak. Tady to chytnu. Dám to třeba sem. Takže dám je vedle sebe, abych za to měl víc bodů. Bych řekl. Takže ona na schvál teďka ta oranžová nepojede. Červený. Takže červený dám na sebe, ale už jede tamhle oranžová. Můžu to nějak urychlit? Můžu, ježišmarja. No tak teď jsem si to zhnojil. To jsem nechtěl. Do prčic. Tak teď tohle chci. Tak. 1000 bodů. Hurá. První úspěch. No, co teď? Tam jsou sami červený. Já to budu stavit takhle na sebe, zelená. Ona když propadne, když ji nechytím, tak úplně zmizí a nevím, co se mi stane. Já jich můžu ale držet víc, abych se víckrát rozhodl. Nebo měl víc času na rozhodnutí. No a to je konec. Takže jsem nahrál 1060 bodů. Jo. Takže to bylo všechno. Let's play měl 2 minuty 20. A to jsem to ještě minutu spouštěl. A tak zkusím to víckrát, no ale... moc dobře to nedopadne. No, moc líp. Zkusíme si dát tady to nejtěžší, když už to tak krásně umím. Musím dostat 15 klaxů, jo. Jako 15krát něco odpálit asi. Takže fialová. Posunu to, ať nemusím čekat. Fialová. Žlutou nevím, kam dám, asi sem. No, tady chodí asi víc barev už. Červená, tadleta a tadleta, dám takhle, tuhle už vůbec nevím kam dám. No, 50 korun mi dali, ale tady za 3 vedle sebe mi dá 1000, no, to je asi složitější. Šedivý. Tyhle ty dám někam na sebe, protože tamhle už jde třetí, no, za to budu mít zase málo. Se pajda, ale už jsem nahrál víc než minule. Schoď to! Proč to nes... Jo, já jsem na maximu, aha. Ježišmarja. Počkám, ono se mi to nějak otočilo. Ono to schazuje vždycky tu nejvyšší, aha. Takže teď to schodí fialovou a pak zelenou. No, takže s tímhle ještě mám počítat, jo. Dobrý, no. Tak to už nedám. No, tohle už zase budu na maximu, nebudu. To odhodím. Bych potřeboval nějakou jinou tam hodit, ale se nějak mění. O, to byl nějaký žolík. Jsem tam chtěl zrovna hodit tu červenou. Když žolík mi to tam zamíchal, sakra, když už jsem něco vymyslel, no. Co já potřebuji? Já nevím, co potřebuji. Zelenou. Zelená tady není nikde. Červená. Červená. To není. Ježišmarja, nechte mě. No, ale nahrál jsem 13440, to je asi můj životní rekord na světě, tohleto. Který kdy vznikne. Nebo vzniknul. No tak tohle, já se dokonce zapisuju. No.
Dobrý. Takže dáme si to první. Ať je to jednoduchý. Ještě se podíváme, jak se to buduje. 50, takhle víme, ze zhora dolů. Vodorovně 1000. Šikmo 5000, no to nedám. To je všechno. A jsem čekal nějaký geniální věci. No, tři stejný zmizejí. Takhle, takhle. Takhle. A co když dám 4? To mi tam nenapsalo takhle. Dám 4. 5000, zaské. To mi ani neradili, to si mysleli, že to nikdo nikdy neudělá. A teď jsem si to tady zabednil. Prčic, takhle blbě. Ale nevadí, já to napravím. Tak. Co je? Ježíš, teď jsem to měl tak rozehraný, jsem tam chtěl hodit dalších 5000. Je, oni mě posunou někam dál. Už jsem mohl mít o 5 litrů víc. Už to v životě nenahraju. Unesu maximálně 5 kostiček. Je to nějaký rychlejší? Víc jsem ještě úplně na začátku. To nemůžete na mě takhle spěchat. Asi každá jiná barva. Hodím třeba sem. A když si vyzkouším, jestli dám zase 1000. No, tohle už nevím kam dát. Tohle schodím. Dojdím zase doprava, sice to ob kostičku, ale aspoň se to tam zarovná. Tady to vynuluju, tady budou 2 žlutý. Nebudou. Ty si dám sem. Červenou dám sem a hraju na 5000. Dejte mi červenou, tak se mi to líbí. Pojeď, pojeď. A 5 litrů. Ha, ha, ha. No, tady začnu nějakou, pak tam dám zelenou. Vyhodím sem nahoru, červenou můžu hodit dolů. A modrou úplně doleva. Tady s tím nic nevymyslím, takže jenom litr. Co je? To už to zase mám, jo. Já když se vždycky už rozjíždím, tak on je konec. Jo, teď mi to spočítá volný místa a podle toho dostanu bonus. Sakra. 4 v řadě. Rovná se 2x klax. Co to znamená 2x klax? To už jsem ale vymyslel. Že mi to dá ten bonus. Ne. Takhle. Dobrý. Akorát tam nepíšou kolik. 2x klax. Co to má znamenat? Klax je... Nevím co. Tak jsem udělal aspoň pade. Já jsem se překonal. Zelená. Kam to mám dávat? Takový věci. A to zkusím hrát takhle úplně hloupě. To prostě skládá to nahoru. Jestli tady to ještě jde, když je málo barev. Možná. Možná taky ne. Teď už by tam byla jedna navíc. Teď už mi tam leze nějaká, která nejde. Ale já to udělám chytře fikaně. Tak, to bylo tak geniální. No a sakra. Co teď? Zase. Moje genialita nezná mezí. No a teď už jsem zase v háji. 2x v háji. Oni mi chodí samý blbý barvy. Tohle dám sem, tohle dám sem, rychle tam zahodím další 2. Červenou hodím sem. A teďka tohle půjde sem. Se můžu dát třeba už modrou. Tak. Aha. A kde mám wave 3? Jo. No wave 3, a kolik toho čeho mám udělat, to tady není napsaný. To je asi, že jsem dával takový obrovský skóre, tak mě to hned posunulo do dalších levelů a teďka nic. Jo, tamhle dole něco vidím. Já to nestihám vidět. Diagonály, zbývají 3. Musím udělat 3 diagonály, abych šel do dalšího levelu. Tak teď, když jsem udělal strategii, že je budu házet na sebe. Tak to jsou dobrý teda. To prčic, teď jsem chtěl na tom makat. No tak teď jsem si to pohnojil úplně. No. Diagonály, jste dobrý. Počkej, tuhle tu hodím sem. Takhle to mám připravený, no a tu modrou jsem tam zrovna potřeboval. Propadla. Do prčice jsem ji hodil blbě. No a tady tuhle vůbec nikam nehodím. Takhle kravsky jsem si to zazděl, když jsem mohl mít 5000. Ježišmarja, jsem játro. Ještě jsem si to mohl zachránit a ještě mít 5 litrů.
Já můžu pokračovat, ale to nechci. Takže dole mám cíl, co se má stát. To se stane. Zase se podepíšu. Já na pátý místo. Čekám, co to je za tabulku. Zase něco, nějaká divná tabulka. No, tak znova. Začíná mě to bavit. Jsem nečekal. Klaks. Klaks jsou tři jakýhokoliv směru. Takže tamhle dole to píše, že tři klaksy mám udělat. No. A tak jsem tady mohl nahrát ty 5000, co já tady zase dělám za blbost. Třeba takhle 4 zelený jsem mohl nahodit. To bych teda mohl, na to budu hrát. Zelená. Takhle, tamhle další zelená a žlutá. Jo, žlutou můžu použít tady. Tak zelenou touto odbourám, 5 litrů. Teď potřebuju žlutou, touto odbourám 5 litrů. Už je konec, když jsem hodil jenom 2. Jak to, když to chtělo 3. Nevím, co to má znamenat. Jo, já jsem asi odboural ještě něco. 5 klaxů. 5 klaxů teďka. No tady mám modrou, taky jsem frknul. Tady je další modrá. To už asi nedám tak jednoduše. Začínají zelený, takže zelená. Zelená. To jsem zvojitil teďka. Ale teď jsem to možná napravil. Tak teď už zase nevím. Na co čekám? Na modrou. Sakra. Není dobrý. Tohle není dobrý. Modrá nechodí. Tak dvě zelený tam hodím. Nehodím, ale už je tam modrá. Modrá. 5 litrů. Zelenou hodím sem. Litr. A už je konec. Chuj. A to počítá nějak asi ty dlouhý za 2 klaxy, nebo co? Teď to bude horší. Jo, teď mi to píše. 4 v řadě jsou 2 klaxy. No a diagonály. To bude horší, tohleto. Tam nehodím. 3 diagonály. Tohle hodím. Tak, už mám zaděláno na diagonálu první. Takhle. Na 2 mám zaděláno. Tohle hodím rovnou dolů. Ne, nehodím, to hodím sem. Abych mohl tuhle tu první využít. Tak, taky za 5. Počkat, na co jsem to měl? Na šedivou zadělaný. Jo. Šedivá nejde. Modrá jde, ale tím si to odprásknu. Jak já si to doprčit, já jsem to odprásk něčím jiným. Já jsem si to neodprásk. No, šedivý. Ještě bych mohl jet ten na modrý. Zelená. Doprčit zelenou a pak hned vyhodit žlutou. Tak. Šedivá. Dobrý. Tak, ještě jedna diagonála. Na tu nemám zadělanou vůbec teďka. Zelenou. Žlutou a mám to. Jak to? Já jsem to nějak špatně vyměřil. Tak teď zelená. A takový kombo. Jak to, že ještě není konec? Ještě jedna diagonála. Teď to už měl být konec. Já jsem to nějak blbě všechno spočítal. No, jak je to šikný, tak nevidím, sakra. Prčic. Červenou. Ne, já jsem omylem uhnul. Stačila červená a měl bych to. Nechci se připojit.
37 litrů. Nepřekonal jsem se, kolik jsem měl minule. Ksa. Jsem kde? 37. 1 až 10. 2 až 10. Jsem na prvním místě. Nebo? Nevím, ta tabulka je tam tak rychlá a divná, že nevím. Ale to ještě dám ty diagonály. Takže tři klaxy to chce. Tady si nahrabu. Zelená. A tahle oranžová. Co kdybych tam hodil celý sporek? To bude za milion bodů, ne? Tak. Teď potřebuju zelenou, která nepřijde. Takže tři červený, ty si se můžu dát, protože je hned vymažu. Oranžová. Ale nejdřív chci tuhle zelenou a teď jsem zjevěl 10 tisíc. No jo! A to je konec, zase jsem odpálil celou řadu. A už mám 15. Tak 5 klaxů, vlna 2. Asi není chytrý házet takhle ke kraji, když nevím, co tam vyjede. Měl bych to asi spíš hodit. No, tak teď jsem to zmrvil. Žlutá, zkusím sem, zelenou hodím sem. To bylo těsný. Tohle to odprásknu. Tuhle si se můžu připravit, nevím, jestli to bylo dobrý, asi ne. No teďka na ní budu muset čekat. Nevím. No ta modrá nejde. Teď jsem to odchodil, jsem nedošel k tým modrý, abych dostal pořádný prachy. Jsem to tam odházel normálníma. A teďka bude diagonál. Jo. Takže já to teď hodím do prostřed, jak jsem říkal. No, tak tuhle hodím třeba sem, tuhle třeba sem, to všechno jiný chodí. To je úplně jedno teďka. Tak. Tohle frknu sem, tímhle si to podložím, mohl jsem si to udělat lepší, to nebylo dobrý zrovna. Takže hnědá zase už vůbec nepřijde, to je jasný. Nebo hnědá, tahleta, takže teďka přišla. Žlutá, zelenou hodím sem. Hnědou nevím kam, tohle sem, tohle taky někam odložím konečně, tak ať mám klid. A i ty modrý. Tak zapadne. Tohle někam, červenou potřebu. Potřebuji nutně červenou. Ježiš, červenou říkám, umíte barvy. Tak dvě tyhle, no. A sakra, nastačila jedna. Tak to už bych mohl. Jenže já tady nemám nic. Kruci, samý blbý barvy. To je naprd, to je naprd. Zelenou. Dejte mi zelenou, sem. Uf, tak to bylo děsný, už jsem měl na mále teda. 39 litrů, dostanu bonus. Moc velký ne, ale 40 budu mít. Oh, jsem se překonal. Pět v řadě jsou jako tři klaxy. Cože mám udělat? Nahrá 10 000 bodů. No tak to udělám dvě řady, to ne. Pé jednoduchý. Pokud mi tady nebude chodit každá jiná barva, jako to teď vypadá. Si hážu sem na stranu. Tím vyřeším tu celou záludnost téhle hry. To totiž nikdy nikoho nenapadlo. A je to. Jenom mám takový pocit, že mi to asi nevyjde.
Ne, já jsem si to ucpal, já blb, když jsem na to hrál. Sakra, ono, jak je to naklopený, ty krabičky, tak já občas nevidím, co tam je. No, jsem úplně v háji. No, to byly dvě, já myslím, že jsou tam tři. No, to hodit nemůžu. Já to nevidím. Červená. To je třetí, no. Takže to, tím jsem se nikam nedostal. Zelená mi je k ničemu, modrá. Jsou dvě. No a teď jsem skončil. Mám dvě zelený. Tři zelený, já to tam nemůžu hodit, už je to moc vysoko. Aspoň takhle. Aspoň takhle. A teď bych potřeboval modrou. Hodit jí tamhle do šikma. Teď bych potřeboval tu opak modrý, to je tahle. Hodit to do šikma. Já to dal? Já už myslel, že čekám na smrt. No to není možný tohleto. 58. Drop metr je vyčištěný. Když je nějaký warp clear. Tady je drop metr. Nějaký dvě světýlka. Aha. Potřebuji žlutou. Neboli oranžovou, která tam teďka jede. Odpálím to. Warp metr, co? Nic. Nebo drop metr. Každá jiná barva, tak tady zkusím do šikma. Tímhle. A teďka jdou na schvál všechny zelený, když je nechci. Do prči, co jsem tak dlouho přemýšlel. Aha, drop meter jsou tři. Jakože mi můžou tři spadnout. Já ještě u toho uhnu. Já jsem nechtěl hodit dvě na sebe, abych měl šikmou zelenou. Že jsem chtěl hrát na čtyři šikmý dokonce. Jsem chtěl se pokusit. No a vyšlo z toho, že jsem tomu uhnul úplně a spadlo to a konec. Takže Ra-a to máme 68 tisíc. Takže já jsem furt na prvním místě, pořád nevím, proč jsou tam ty dva sloupce. Třeba mi to ukáže tady, až se bude ukazovat skóre. No myslím, že to stačí, jako na ukázku 22 minut, no. Protože tady se dál v příběhu nedostanu. Jako dostal, kdybych se dostal dál, možná mi to tam napíše ještě nějaký nový hinty. Nějaký novinky, protože teď mi to ukázalo, že ten drop meter jsem ani neviděl, že tam je. Právě jsem nevěděl, kolikrát mi to může spadnout. A vždycky, když mi to spadne, jak se tam zobrazí, to rozsvítí v tom drop metru jedna ze tří světýlek. No a pak je game over. A drop meter se resetne a teď už zase nevím, kdy. Takže potom, kdybych se dostal dál, tak by mi to napsalo asi ještě nějaký jiný rady. No, jinak, tohle je známá hra. Jak jsem říkal na začátku, tak je snad na každý platformě. A nikdy jsem ji takhle dlouho nehrál. Vždycky jsem zkusil hodit pár prvních kostek, nebo z chvíli jenom, abych něco nahrál, nebo abych zjistil, jak to vypadá. A tím jsem skončil, takže tohle bylo moje nejdelší hraní téhle hry. A dobrý nápad to je, ale je tam jedna jediná nevýhoda, která mi vadí. Ale to je možná jenom díky tomu, že je to tak jednoduchá hra, nebo tak jednoduchá grafika. A to je, jak ty kostky padají dolů, tak oni vypadají jako prázdné krabičky, to vypadá. A když to tam leží, tak asi možná jenom, že to hrajou krátce, ale mě to prostě mate, jestli jsou tam na sobě dvě nebo tři. I když je to jasný, jo? Ono to ten předek vždycky ty kostky ukazuje jasně, takže vidím, že je tam jedna nebo dva. Ale ještě to ukazuje ten 3D efekt té krabičky. A pak mě to mate, že jestli už jsou tam vlastně tři nebo nejsou. Je to takový trošku matoucí. No třeba teďka, když to hned vidím, tak jsem z toho zmatený. Kdyby ten 3D efekt se aspoň tam dole úplně ztratil a byly tam vidět jenom ty předky těch krabic, tak by to bylo úplně krásně přehledný, ale tohle to, když je tam těch kostiček víc, tak
úplně jsem byl mimo chvíli. No, grafika je sice jednoduchá, až bych řekl skoro ošklivá, ale myslím si, že tomu to nevadí. Jo, mě tam na té grafice vadí akorát tady ten 3D efekt, no, který mě mate. A rok 90 to teda vypadá graficky hodně jednoduše. Bude to asi nějaká jednoduchá předělávka z něčeho míň výkonnějšího, než je PC Engine. A nijak to neupgradeovali. No, to je asi všechno, co k tomu můžu říct. No, tahle ta jediná nevýhoda. Ale jinak fajn hra. Já nejsem žádný expert na logické hry, ale docela mě to bavilo. Taky se mi líbilo, že mi to tam dávalo ty tipy. Pokaždý, když jsem se dostal dál, tak mi to něco prozradilo z té hry, abych na to nemusel přicházet zvlášť, nebo si to někde nudně číst. Tak vždycky mi to napsalo, co tam můžu dělat na začátku, taky základ, že jo. Tady mi to řekne tři rady, jak sbírat body, svisle, vodorovně, a diagonálně. Nebo šikmo, teda, když už mluvím česky. Ale přitom tam samozřejmě platí i ty pokročilé pravidla, že když sejmu víc těch kostiček, čtyři, tak za to mám ještě víc bodů, nebo všechny, tak ještě víc bodů a tak dále. Který se mi můžu používat už od začátku, ale prozradí mi je vlastně až později, když se dostanu dál. Takže když potřebuji udělat tři klaxy, což klax jsou tři kostičky, buď nějakým směrem, prostě odpálený, tak můžu udělat třeba čtyři kostičky, což je za dva klaxy, a to mi taky řekne až potom, ale už to můžu použít v prvním levelu klidně a započítá se to stejně. Jsou tam tři kredity, takže předpokládám, jak mi to nabízelo, ani jsem to nevyužil, že se můžu třikrát nebo dvakrát, teda první kredit, jako začnu na první kredit a dvakrát se potom můžu připojit. Ale já jsem si chtěl nahrát skóre na jeden kredit, takže jsem to nevyužil. Takže za mě dobrá hra. Tahle je teda o dost s jednodušší grafikou, ale na tu hratelnost to nemá vliv. Ovládá se to dobře. Takže za mě v pohodě, no. A co se týká hodnocení, asi tomu nebudu dávat určitě super nějakou hru, protože abych tomu dal takovýhle hodnocení, tak bych u toho musel být přikovaný a pořád mě to muselo lákat hrát. Nebo to vypadalo aspoň epicky a aspoň jsem v tom viděl ten potenciál. I když určitě budou lidi, kteří to hrajou od jak živá, od rána do večera. Ale za mě tak výjimečná hra to zase není. Ale jsou i hry, které já třeba logický takový hraju hodně. A nahrál jsem tam úplně neuvěřitelné množství hodin. A přesto bych jim taky super hodnocení nedal. Takže tohle bude určitě průměr. Takže já to vypínám. A vylosujeme si hru na příště. Tady ji teda vymažu ze seznamu PC Engine. Odstranit řádek. Vyberu si platformy a příště budu hrát z platformy, která bude se jmenovat PlayStation zase. Doufám, že mi to nevlosuje zase nějakou hypnotizující hru, ze který mi bude špatně. Tak doufám, že ne. Takže PlayStation. Hodíme tam všechny hry. Konfigurujeme. A co to bude teda za hru? Slots. No. Já jsem teda takovouhle hru nehrál, ale už z tohohle názvu mám takový pocit, že to bude nějaký výherní automat. To si moc nezahrajem. No, uvidíme. Dáme tam náhradníka. Shipwrecker. No, nějaký. No, ship je loď a wrecker je vrak. Vraky lodí. Ale jsou to wreckers, jakože budeme ty vraky vyrábět, takže nějaký potápění lodí možná. S vykřičníkem, což je divný. A Battle Tanks Global Assault. To by byla nějaká střílečka s tankama. No.
To jsem na to zvědavý, teda, co bude to slots. Kdyby to byl nějaký propracovaný automat, třeba to bude plošinovka, RPGčko, kdo ví co, nevím, co to je. Tak, můžete se podívat tady na web. Je tam seznam videí, můžete mě tam podpořit a získat odměnu hru na přání a podobně. A příště teda to bude slot. Podle mě to budou nějaký výherní automaty, nějaký ten jednoruký bandita. Takže uvidíme.